Takže když to mléko pasterizuješ a pak ho nějakým způsobem standardizuješ, to znamená odstředíš ten tuk, pak to zase nějak skládáš zpátky, aby ti z toho teda vyšla ta správná tučnost, kterou ten spotřebitel jako zrovna v tom regále hledá, tak už si to jako rozložil a zase spojil. To je docela problém, že už si to nikdy nepodaří spojit tak, jak to ta příroda vymyslela. A samozřejmě s tím souvisí homogenizace a standardizace toho mléka. Všechny tyhle zásahy se ukazují jako poměrně problematický, jak je potom ten tuk aterogenní. Jednoduše ti ucpává cévy. No, že jako škodlivější. Teda. Je škodlivější. Druhá věc je, že ty, když to neskulturníš, to znamená zkrátíš tam ten čas na to, aby si to mléko přeměnil do nějakého produktu, co dává smysl, jako je sýr, tvaroh a tak dále. No, tak zase ty preberky tam neodvedly tu práci, kterou měly, a musí to odvíst to tvoje tělo. A mléčná bílkovina, tuk, to mléko není tady udělaný pro tvoji parádu a výživu. To je tady udělaný pro to, aby